Plus, mám tady další video a je to pro Pekla video. Je to čistě pro něho a uvidíte to i vy a on to uvidí, on to bude totiž teatra. Ale já jsem se rozhodla, že to jste taky překvapený, že to potom uvidí. A to video, on ho uvidí, on bude ještě, protože já na to mám nervy. Takže, a on něčím neví teďka, protože jsem mu řekla, že budu natáčet vlog, prostě bude takového, ale on má už dvě videa, takže jsem plně dělala už dvě, ale to jedno z toho videa a to druhé mi vlastně naplňoval a na obou jsem psala vlastně na papírkách a teď jsem se prostě rozhodla, že udělám nějaké video, že prostě budu mluvit. A ještě vám se hodně děknu a tak a bylo to fajn. Takže začala jsem s ním 18.1. 2014, když jsme se vlastně viděli poprvé, bydlíme od sebe 210 km a prostě zvládáme ten nejkrásnější vztah už skoro za chvilku 5 měsíců a je to prostě úplně ten nejlepší, nejúžasnější, nejmluvenější klub, prostě ze srdíčka na správném místě, který se dokáže milovat, protože vlastně to vezmu tak, je to první klub, kterého věřím, že miluje a prostě kterého miluje já a chtěla bych ti říct, že i když máš někdo teďka pocit, že jsi to prechon, tak jak se chtěla to vychovala, není to pravda, se to vychovám stejně, protože stejně miluju vlastně aj víc, to je pro mě ten nejlepší a nikdy to nikomu nedám, i když prostě někdy se nemůže nežárlit, vlastně žádný furt, oba dva. Když bych se někdy protivnej, náladovej, fakt někdy bych ti za to aj zabila, tak sama, tak prostě. A já jsem taková, vládáme to spolu, prostě od sebe takovou dálku, v půl měsícu. Za chvilku nás čeká Chorvatsko a nejkrásnější víkendy. Vlastně už právě něco budeme spolu. Když se teďka vidíme a o víkendu nebo do toho videa se vidíme prostě 4 dny nebo tak, tak stejně se vládáme a vždycky si ten víkend užijeme. My máme prostě hádky, že je to prostě strašný, ale i tak se milujeme. A každý nám prostě ten vztah může zavidět a čisto, že jste nemělo, že tě mluvím nejvíc na světě a nikdo toho nechci přijít. Říkala jsem ti to několikrát, že prostě je pro mě nejlepší. Máme se už 4 roky. Já si prostě můj a navždycky mu budeš a já už prostě bez toho nikdy nebudu. I když si někdy myslíš, že jo, a bojím se, že tě prostě nechám. Není to pravda, prostě ty zůstaneš vždycky jenom můj. Tak jasně, takhle já mám tvoje srdce, ty máš moje srdce a nikdy ho někomu nedáme. I kdyby prostě došel do tady, tak si můžu prostě být za prdel a prostě tě můžu nejvíc na světě a nikdy se tě nevzám. Toto video taky krátké, protože já jsem trošku pospíšit, aby to mohlo potom se stříhat, aby neměla hry. Takže doufám, že se to video líbilo a bylo něco tak. Dejte lajčík, komentík a napište opakovat něco pěkného. Čte vás.